Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Payday 2. Doufám, že počulujete, že si užijete a enjoy. Jestli zase dostaneme to, že to bude v tom evidencu, tak se nám se... Hele, snad to bude dobré. Tentokrát můžu pokládat já. Hele, jako stejně ho narveme na hajzl, takže... Tak určitě... To je nutnost. Burí to ze sračkou. No tak mu tady vyzabíme celý křídlo. Ale to už není pointa. Ty se povede. Before we do anything else, we've got to get past the security gate. So go have a look at what we're dealing with, yeah? Co? On jde tady. A jo, my jsme tady. Janitors and other civvies in the building, so take extra care. Storage room. All right. To je tady hnedka opřel. Kde vidí? All right. Upsík. To tě viděl rychle. No ale všem na tebe je kamera, to tomu se právě živím, že mě neviděla. Aha. Divná pixla. Rampe, přibojíš se, bojíš, já ti hodím tu mrtvou. No. Když ju nechám tady... Když ji mrdneš do stolu, tak jakoby pod stolu, tak to nikdo neuvidí, no. Jo, tady proletěla. To by mohlo být dobré. Storage room, no. Jako jeden z nás se furt musí dostat k tomu. Je tam světelko nebo není? Není. Mrdá slepá. Jdi do storage. OK. Jo, počkej. Make this a little bit harder. That's it, that's done it. But you don't have much time before the system restarts, so get back to the game. Prostě šlapnul nahoru a překročil to, což mě se hra. No. Čestě, uvidím kamerovýtěl Buzranta. These federal killers have got more interesting things than donuts and pie lying around. Things we could get a pretty penny for to keep us going. So, if you see something nice, go ahead and rob it. Zabít kamery. Kevin, seretore. Seretore? Kevin ga urla. Kevin. Já tam hodím minu. Garrett's office is around there somewhere. Bude modrá, že jo? Dobré. Jo, automaticky bývají modrý. A potom se zapnalo, tak jsou automaticky červený. Kevin. No to musíš být až tak blízko, jo? Jo, nemůžu tam dát nový kolečko, dokud je to... Dokud nevíme, kde je, no. Čuj se, kebíňa! To jsou schody. Orde, kebíň! Now you just have to find a way into his office. No bullets with Garrett's name on them tonight. Okay, friends? Aspoň něco vidíme. Myslím, že Garrett je tam, kde ty kamery budou tam místo Garretta. There's another compromised computer near you we can use. Go find it. A kamery místo Garretta znamená otrobný. Find the desk of A. Valentine. Mhm. Kam leze ten s tou baterkou? You need to find Valentine's computer.
ti tam jde, týpek. Mě nezajímá, že by se mě někdo ode mě zajímá, kde jsou ty kamery. Že tady to není žádný zpavný, co já znám. Je tady nějaký jistič. Oh. Damn, hey you. Že řekněme, že kamery budou někde tady. Guard, stay clear. Valentine's computer should be nearby. Keep it low. Už leze. Druhý, okej. Okay. Už jde, bacha. Dobré. Hoď mi, tak to mi nehodíš. Nebo možná. To tady přijde ze schodu, což si říká, takže se tady rozsvítí nahoře. Tam do tyto přijde. Kolik mám ještě dva? Přijde někdo nový, jo? Může přijít od výtahu, takže. Výtah. A jde dál, pilič, dobrý. Zapek, on se možná bude točit úplně na druhé straně. O, by mohl. Byl takový preferovaný. To bylo by to fajn. Ne, tak on se bude točit uprostřed, tak to ne. To zastřelám. Já se ke mně trochu jistře ublížím, protože to je příliš otravné. A, záda, bacha. To pohodě, co bych řekl. Mačigata, šinňuša ka to mutala, tada no neko datta jo. Já na taký mači sumane. Jo, on už jde další. Hlavně to nehoď na toho garda. Co myslíš, že to chceš položit na tu kameru, víš? Mrtvolu. Jako... Tak je to může hodit do té místnosti po těch lidí, že? Myslíš, že by to viděl, jo? Na té kameře. Které můžeš. No, jo. Ten preferovaně teď kompletně na kameru je Valentine's computer. Aha, Garrett. Tam je Garrett, no? Shooting civvies gives me all kinds of headaches, yeah? Watch out, guys. Tady je to schodiště. Do piči, to není schodiště.
Já tam chtěl vědět, že to je schodiště. Tomu asi nedám ke dveřím, co? Tu minu. A to nedělej ani, protože oni když se otevřou ty dveřáky, tak může explodnout. I když je modrá. Jo, to je, i když je modrá, tak když do ní střelíš, tak prostě kurva houpne. Brý, ale kam mu tady chceš dát to burrito? Tady nemám ani kam jít. A ty reálně čekám na moment, kdy budu moct otevřít tu kamerovou místnost. Postřelit tomu cápkový prdel. A tím pádem jsme bez pageru. Ale bude klid. Jo, nebo kamery a okolo lidi se tady točí docela snadno. Přesně, hold, boom. Brně, když jsem ho hodil na skříní, potom jsem ho složil do koše a potom to vystřelil ven. Že Garrettovi prostřeli do kínku od kanclu, psík. Valentine's computer, Wolf. Aha. There's a guard here. A proč by to bylo jednoduchý, že? Refrain from inflicting undue stress on them in the future. Agent Johnson's petition to have the doors lengthened to the floor level is being Já jsem tam dal ještě jednu minu. A je vidět, jak projde skrz dveře z obojího. Find Valentine's desk and computer. For any questions pertaining to the changes in next week's duty roster. Dobrý, jeden je tam někde uvnitř a ten další je tady. Já se tam zvládneš rozhodnout po Valentině. Hej, Valentine, jo, prostřed. Tady je, můžu ho hacknout? Můžeš. Ne, jo, dobrý. Já sám. Vytačíme. Přemýšlím, kam se můžu schovat. Já zůstanu tady. Tady je džinsek na zdi. Já přemýšlím, kde máme slepý místo. Tady je kuřat všude okolo. Ale už jde. Už to katuju. Zaraz. Chybí tu ty schody, no. Dřív bývalo, že jsi to počítal jako dva, když jsi to fakt dobře načasoval. Samozřejmě to bylo dobře. Což už očividně nefunguje, no. Kolik jich máme? Nula. Upsík. He's vidět. Počkej, chodí dovnitř nebo nechodí? Nechodí, ani jeden z těch dvou.
Oh. Hey, Bean! Keep it low. Tady nevidí. Aby mě neměl vidět, ne? Pod tím stolem. Snad. Teorie ne, no, ale já potřebuji být tohle garda tam do pevru. Tak vrátí se do kanclu, nebo ne? Security boxes, friends. Ne, on tam je staknutý, dokud to já na to. Mhm. Což je? Si ti ukázal. Bacha, za chvíli budeš mě asi za zády. Cápka. Jeden tam zmizel. Neuvidí mě, jest tady má. Přímo přemýšlím jako proč tak spaznuje. Watch out, guys. Je druhý cápek. Třeš tam do toho se dotknu. Stačí? No, mělo by to stačit. It's probably in a safe. Teďka běží nevítaný, že jsou večno. Takže jako kdybych vlezl tam a vylezl zpátky. Když tam vlezeš a uděláš nějakou aktivitu, tak je větší šance, že to. No to jo, ale uvidím je. Get out of there! No. Cakes full of trouble is coming! To je úplně debilní pozice hodně. Jako jo, no zlatý dveře. Když chodil za rožek. Bacha, máš za prdeli. A nebo jo, ty ho máš za zdí, že já vidím jenom obrys, tak asi zeď, no. Co bych měl dostat toho, ona to půjde někdo. Mhm. Ale nepamatuju si, jestli půjde tady ke mně, stoupnout to nebo na druhou. Jako jde kam jde, prostě vlezu dovnitř, že? Ale co, zmáčknu dvě věci a vypadnu. No, jako v teorii máš trochu víc času. There you go, friends. Now hurry back in quickly, friends. Get inside the office and get what we're here for. Takže... Dovnitř třeba začni šupat věc, mám až teďka. Nebo já to udělám, jestli chceš. Nevím, s čím šupat. A? Safe. You still need to find the safe, friends. Ne, co znamená tady tato bylo? 90.01, remember. Nesmíš tam dát špatnej, tak musíme počkat, než nám dá radu. Tak je tady jenom 90.01. Garrett is old school. Sticks to what he knows. Things like history. Historie. Já jdu do pryč. On si ti bude vracet tam rovně, že? Už se vrací. Je blbý, že je jenom jeden pokus. Začíná to na jedničku a oba je to historie, takže to bude 17 něco. 1775? Tam bylo myslím na zdi něco. Ty tabuly. He might leave if we turn off the lights. Do you see a circuit box nearby? Ano, Garrett je zpátky v kanclu. He is nic netušit.
Odkrytý safe, posunte skřínky. On nadává na to, že mu tam to, že mu zase někdo šoupe věcma. Jo? Jo, to je normální. Když mu to, že tam všechno rozházíš, tak nadává, že mu tam furt někdo chodí a šahá mu na věci. Že se najme jiný uklízeč. Okej. Nezbyvajíš, myslíš, že se tam dostaneš, jak to klidně zkusí? Ale... Nevím. Vidím, že už tam jde cápek a ten mě vymákne z boku bez tak. No, už je tam. Když vypadnou ti dva, tak technicky možná bych to mohl. Mně stačí, že se posunul kamkoliv jenom teďka. Jenom ne po tý mojí chodbě. Jeden je vevnitř. A druhý jde sem. Už jde ven. Good. Now get back in there. All right. He's gone again. So get back in his office, yeah? Watch it, guys. Maybe there's something historical to the code. Historical. 1700 něco to bude. Federal Bureau 1776 je tady číslo, může to být ono? 1776. Ahoj! Yes, that's it! Oh, sorry, friends. To piče, guard. I've got Twitch waiting for you in the basement. Take the elevator and don't forget the box. Ty jdeš tady už? Bylo to tam? Jo, mám to nazadu. Good. KB, kytky! Nothing to do but make like a bush, yeah? To jsi piče, vole. Že co? Why you still there? Jo tak. Fu. Tak, Torčíko. Věc, která není ve trojice. Tam výtahy nejsou, no. Tam výtahy jsou, ale nejsou funkční. Tady jich je funkční asi třetina. Do kterých se dá dostat. Jako můžeš použít ziplinu, no. Tady můžeš dostat boží výtah. Ne, trsá, trsá. Twitch, you're good to go. Aha. I'm at the finger. Ah, shit. Double time it. Ah, kabum. That should rustle Garrett's nerves a bit for when he goes to meet the Kataru MCA. To toho se leze, nebo to je stačí stát? Dobro. We did it. Tři achievementy. Well done, friends. We pulled the rug from... Dámy a pánové, tady Vidíku aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.